Star lidi, moje jméno je Dachlička, budu tady rapovat, Rap Boys, jen a Patrik. Patrik tady není, ale možná přijde zítra. Nemá to lidi. Já se bolá, ty jsi nahoře, to je pro mě prdelí, že jo kámo? Radši sklápni a poslouchej mě, jak já rapuju. Tu jsi měl svoji časy, jak se zpíval. A teďka já přicházím s novým rapem a ukážu ti to, jak se to právě dává. Promiňte, že mě asi neslyšíte, protože já právě začínám. Jo, radši mě posloucháte, než mě poslouchat moje bice, tak radši poslouchejte, nebo za vám přijdu a dávám na hudbu, až budete lítat. Jo, a do kliky, máme hodně lidí u sebe, protože to je naše balkánské víc. Víc je, what's up, bitches? A začíná zase nová slocha, já to katím vlastně u tebe doma, tak máš tu party a já tam to rozjedu, to svíjám, to ti vlastně doporučuju, že jsem ten nejlepší, na to až jsem mu rapoval u tebe na party, to ti doručuju, že jsem ten já, to je tady, to je můj lead city, you bitch, what the fuck you say now, see this is my fucking lead city, yo. This is my country, this is motherfucker my lead city, you bitch, Nobody be talking like that to me. I got nothing sweet, you look, I got a big gang in my way. When you touch me, then you fucking dead.